já vás vítám u nového videa a dneska vám ukážu takovou naší denní rutinu. Náš prostě režim během dne, teďko v karanténě. Ale Honze tady krká, aby mi zkazil úvod. Zrovna jsem s tím byla tak spokojená, tak já to tam dám. Aspoň vidíte, jaký mám doma čuňátko. A ukážu vám i nějaký programy, jak se takhle doma zabavujeme. Johnny, ne! Ukážu vám, jak se takhle doma zabavujeme, pak určitě nějaký domácí cvičení s Gabinkou, když teďko nikam nemůžeme ani chodit skoro na procházky. Pojď, táta se o tebe postará, zatímco máma natočí úvod. Tak jo. Je to náročná situace úplně pro všechny, jako spousta z nás už určitě chytá depku z toho, že prostě je doma a je to takový divný pocit, jak nevíme, co bude. Bo to mě na tom asi štve nejvíc, že prostě nevím, kdy to jako skončí. Hrozně se bojím, že mi jednoho dne někdo zavolá, že je někdo z rodiny nemocný. Je mi taky líto, že se prostě nevidíme s rodinou, že prostě babičky nevidí Gabinku, jak roste. Ekonomicky se to dotkne úplně hrozně oblastí, fakt jsem zvědavá, jak to jako dopadne. Třeba i nás, protože Honza dělá v reklamní agentuře a hlavní náplň jejich práce je, že organizují takový velký eventy, kongresy, veletrhy a tak, a to je všecko teďko zrušen. Takže naštěstí dělají i online marketing, digitál a tisknou různé materiály, letáky a prostě všechno možné oblečení. Takže pokud byste chtěli někdo připravit nějaký web nebo zprávu sociálních sítí, tak budu moc rádi, když se i ozvete Honzovi s tímhle. Chudáci lidi, kteří mají prostě restaurace, když jim tam teďko nikdo moc nechodí, nebo aspoň existují ty online objednávky teda. Obchody s oblečením, prostě prodavači nemají práci. Filmového průmyslu se to hodně dotkne, kde dělá třeba moje ségra, protože oni mají na starost distribuci filmů, teďko jsou všechny kina zavřeny, takže prostě dalších spousta lidí nemá práci a nechci, aby byl ten úvod nějaký depresivní, ale to jsou taky moje pocity na začátek, tak mi dejte vědět, když tak, jaký z toho máte pocity vy. A začíná náš den, Gabinka vstává většinou kolem 8, takže já s ní vstanu, dám jí tady do obejváku na deku, aby si chvilku hrála a já jdu třeba na 10 minut do koupelny. A když už slyším, že se tam Gabince nelíbí, tak si ji tam vezmu sebou. Tak jdem na to. Dobrý ráno. Dobrý ráno, Gabinko. Dobrý ráno, Gabinko. To je sranda. To je sranda. Když se zbudil i Honza, tak mu tu tam dodá Gabinku a dostá tu sprchu teda. Ještě mám ty vlasy trochu vlhký, ale to už si nechám uschnout na vzduchu, protože to bych tady byla dalších 10 minut. A ještě se jdu trošku namalovat. Já se maluji i takhle doma, protože se prostě chci cítit dobře a chci se líbit Honzovi. Každý ráno dám vařit plnou konvici vody a udělám nám z toho kafe, čaj a další čaje.
Gabinka s náma takhle snídá každý den u stolu. My si říkáme s Honzou, že to je dobrý, že se to prostě naučí, že když jsme všichni u stolu, že se jí. A doufáme, že až začnu dávat pak ty příkrmy, že prostě to bude brát jako samozřejmost nebo tak, protože hodně holek mi říkal, že to pak ty děti třeba nechtějí. Už jsme dosnídali a posloucháme tady song Koronavirus. Koronavirus, kašlu na to. Ještě nám volali Honzovo rodiče, že za náma přijedou, ale pozor. Sraz před brankou. Honza tam půjde s respirátorem. Vezme si od Honzovo mamky roušky, která je zlatá, úplně nám je ušila i pro Gábinku. A... jenom pro Gábinku. Jo, jenom pro Gábinku, protože my s Honzou máme, tady máme koupen i respirátory, co jsme kupovali asi před měsícem a půl z Německa. Protože v Čechách to bylo vyprodan. A mě to hrozně štve, že jako bylo by to skvělý se prostě takhle vidět. I když máme všichni volno, ne, tak bychom mohli celý den být tady, třeba rodiče by hlídali Gábinku a něco. A... ale je to takový hrozný risk, že prostě jeden z nás to jakoby může mít a pak to plivne na všechny ostatní. Je to prostě karanténa. Je to prostě koronavirus. Tak vám ukážu naše zásoby, jo. Tak, takhle to vypadá. Tady máme ještě nějaký mléční výrobky. Něco dost vajíček, šunek. Honza má pořád krabičkovou dietu, jenom dneska ráno měl chuť na něco tekutějšího, takže jsem udělala krupičkovou kaši, protože ho začíná bolet osmička. A Ksindany tady měl kroasanty, takže se mu to nechtělo kousat. Takže tak tamhle dole máme nějaký konzervy a pak máme ještě docela dost teda konzerv ve sklepě. Teďko tady jdu tak poklidit, obejvák máme tady poházený polštáře a tak, tak aby to tady bylo hezký a cítili jsme se tady dobře. A Gabinka už začíná být unavená, stávala teda v 8, teďko bude už kolem 10, takže půjdeme na zahradu. Si vezmu roušku a sedneme si tam s kočárkem, jenom pod barák, že ani okolo nechodí lidi. Takhle to tady vypadá předtím a takhle potom. Uíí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 í
Přišla dá pusinku tátovi, veď? Tak tě dáme, aby ti to bylo pohodlnější. Tak, a jdete s maminkou ven? Jdem. Už jsme s Gabinkou venku, já jsem si vzala teda roušku i sem radši na zahradu. A to tady nikdo okolo jako být ani nemůže úplně v blízkosti, ale přijde mi to takový prostě fér. Čtu si tady knížku Joy Fieldingovou, moji oblíbenou detektivku, spisovatelku detektivek. A teďko normálně tady šli, takhle popoudel jsem to viděla. Za tím barákem nějaký bezdomovci se psama a prostě neměli roušky, takže jsem byla úplně vytočená, ale nechtěla jsem se s nima jako ani bavit, že bych to na ně nějak řvala. Ale to je hrozný, prostě, že třeba tyhle lidi jako se to asi třeba ani od někud nevdozví a můžou to zrovna oni šířit, že jo. Jdeme obědvat, Honza tady má za sídlo z toho zdravýho stravování, úplně mu to teďko závidím, ty krabičky. Jsem si říkala, že tam zkusím taky napsat, jestli ještě berou nějaký nový objednávky. A já tady mám rýžový nákyp, který jsem si teda takhle rozměnila, aby se to dobře v mikrovlnce ohřívalo a dala jsem si na to trochu nutely. Teďko jsme nechali s Gabinkou Honzu v kuchyni, protože má home office, normálně pracuje, tak aby tam měl fakt klid. A šli jsme do ložnice, já tady budu žehlit a Gabinka se hraje na posteli. Já mám dožehleno, Gábinka tady dohráno, chvilku spala a jdeme si číst knížku. Dobrodružství králíčka Petra, to jsme dostali od Ježíška u Honzovo mamky a taťky. A tohle je úplně krásná knížka s takovýma hezkýma obrázkama. A ještě tady, když Gábinka spala, tak při tom uklidu. Ty se chechtáš. Teda tak při tom žehlení jsem zavolala svý babičce a dědečku, tak... Prostě chci nějak uklidňovat, že je všecko v pohodě, ať se prostě slyšíme, je to takový hezký se zavolat. Gabi! Honzo nás přišel zkontrolovat. Čau, Gabi. Že si chceš spinknout, vi?
nebo dolů po cestičce, ať vás ani nenapadne zaběhnout do zeleninové zahrady pana Gregora. Tak to jdu zkusit Gabince. Když budeme muset někam třeba nutně jít. Ahoj, Gabi. To je super, to je fakt šikovná Monča, že to ušila. No a tak se rozhýbala. Ty jsi šikulka. Ale vůbec nám nehrabe jako po třech dnech, jsme tady prostě úplně v klidu na intelektuální výši. Mě už začíná dneska hrabat. Gabi, hop. Já už mám dneska nějakou docela blbou náladu, jako, že už to na mě nějak dopadá celkem. Teďko nám přijela pošta, tak jsem jenom řekla panu pošťákovi, ať tam nechá balík položený a Honza proto jde, aby se jako nemuseli vidět. Jsem objednávala úplně mega balík plen, ať máme zásobu pro Gabinku. Ještě nějaký přebalovací podložky. Dík, Honze. Jasný. Nepotkal jsi se s panem Pošťákem, no? Ne. Jenom se sousedem, veď. No, on tam čekal, já jsem mu řekl, že může... Jo, super. A s panem sousedem jste měli odstup? Jo. My jsme doma hrozně dlouho, asi půl hodiny jsme se s Honzou jako bavili, co budeme dělat, protože mě už docela takhle hrabalo, že už jsem nějak chtěla mít nějakou zvlněnu. Nejdřív jsme se řekli, že bychom se šli projít tam kousek u nás u baráku, že tam jsou takový lesy, ale hrozně jsme se báli, že bychom tam někoho potkali. A nakonec jsme si řekli, že máme ještě, jsme měli doma nějaký brambory, co jsme chtěli zavést Honzovo rodičům, takže jim to vezem teď. Oni nám dají zase nějaký čerstvý vajíčka domácí a nějaký maso. A pak se rovnou stavíme ještě kouknout na barák, jestli se tam někdo třeba nevykrát, nebo tak, z toho máme trošku strach. Možná tam ještě umyju aspoň v okna, když už tam budem. Gabi, to je naše zahrada nová. Jsme tady, to je super pocit. Už se sem tak těším, tyjo. Domečku, ahoj, už se sem tak těšíme, až se sem budeme moc nastěhovat. Jsme tě přijeli zkontrolovat. To je super. Ta podlaha zase vypadá líp než minule, že to tak jako úplně uschlo, je to takový sjednocen. Už jsme doma a já koukám jako každý den od 18.30 na můj oblíbený seriál Ulice. Já na to koukám už prostě úplně od prvního roku, co to začalo. Takže jsem s těma hrdinama vyrůstala. Ještě připravuju brambory na bramborový salát, který nám chci udělat na víkend. A tamhle jsem si pustila to Love is Blind. Láska je slepá, nějaký seriál na Netflixu, teda reality show. Ale přijde mi to docela trapn, prostě zde si tam tři dny hned jí požádá o ruku. To je takový neskutečný. Co je na tom divnýho? To je normální, ne? To je život. Mě a tam... já tady připravu kavárnu. Kavárna Honze. Honze si připravuje kavárnu, protože začal na svůj Instagram dávat meme. Ty vtipný fotky. Takže si tam teďko něco připravuje, tak se můžete kouknout na jeho Instač, jak to vypadá. Takhle vypadá to Honzovo zákoutí tady. Ještě jsem psala tady meníčko, aby to bylo na tu fotku prostě vidět, že to je kavárna. Čauky, dneska je tady druhý den a já jdu... jdeme se teda všichni nasnídat a já jdu pak udělat ještě bramborovej salát na víkend, ať máme něco dobrýho. A ještě jsem vám chtěla říct, jak jsem vám říkala o té krabičkový dietě zdravý stravování, co má Honza. Tak jsem tam včera psala a hned mi napsali, že ještě přijímají nový objednávky, že jedu bez omezení. Takže jsem si tam taky objednala krabičkovou dietu a mají tam spoustu různých možností. Pro sportovce proteinovou, bez sacharidů, on tam má program zdraví. A
Já jsem si teda objednala pro těho, pro kojící matky, že tam nebude cibule, brokolice a prostě fazole, nějaký nadýmavý věci. A co jsem tam ještě koukala, mezi čím jsem se rozhodovala, tak tam teďko mají novej program Rodina. A to je úplně skvělý program teďko do karantény, kdo má třeba problém i s dovozem jídla, nebo je to prostě omezen ty suroviny. A taky být doma a každý den si vařit snídaní, oběd, večeře, i když třeba máte děti. V tom programu Rodina je normálně snídaně, oběd, večeře, tři takhle jídla a stojí to, myslím, 450 korun pro dvě osoby, takže 225 na jednu osobu snídaně, oběd, večeře, co mi přijde úplně skvělý. A je to včetně dovozu. A dováží to do snad úplně všech měst v České republice. Já jsem si původně myslela, že to je jenom v Praze, ale fakt všude, co jsem koukala na web. A pořád tam platí ta sleva 10% s kódem MRFRONEK10. To je pro úplně nový zákazníky a kdyby už jste tam byli zaregistrovan, tak MRFRONEK5 a to máte slevu 5%. Dobré ráno. Dobré ráno. Jak jsme se vyspinkali? Zdálo se ti dneska něco? Ty máš takovou dobrou náladu, že tady s náma snídáš, Gabi. Blbli jste ráno s mámou, dělali jste nějaký kraviny. Jako s tátou, jak jsme lítali. Salát je hotový a teď to musím rozdělit na dvě, protože sobě to dám bez hrášku, aby Gabinka z toho neměla nafouklý bříško. A Honzovi tam přidám ještě hrášek. Teďko jsem Gabinku nakojila tady v posteli, už usíná, tak půjdem ven jenom před barák na zahradu. A nebudu si tam dobrat mobil, protože když tam mám mobil, tak prostě furt koukám na Instagram nebo si čtu komentáře na YouTube a tak. A nečtu se a dneska si fakt chci číst celý dvě hoďky třeba. Dobré chutnání, milí diváci, ale bez povídání. Jo, dneska jsem objednala tady čerstvý pečivo z pekárny na Voltu. Takže to si dávám jak v obědu, Honza má svůj krabičkovou dietu. Houbové lazaně. A je to fakt dobrý teďko mít prostě to teplý připravený jídlo. Už mě to student docela štve teda, že to Honzovi závidím. A ještě když Honzu bolely ty osmičky někdy předevčírem. Tak prostě to jídlo nemohl jíst, takže já jsem to všecko jedla a bylo to úplně strašně dobrý. Že to mě právě navnadilo. Ale on to už nebolí osmičky, hurá, protože dostal antibiotika. To je super, ještě že tak, že to fakt přišlo úplně hned, viď? Hmm. A jinak, jo, ale to je blbý tady děkovat mým fanouškům. Ale tak jako, co se stalo, jo? Napsal jsem na Instagram, jestli mi lidi pomůžou a přišlo mi třeba 120 zpráv, kdy mi všichni psali prostě zkušenosti s těma osmičkama, jak oni přišli a co všechno si museli dávat za léky a co jim pomohlo a aulin a bla, bla, bla. Takže všichni jsou moc hodní, že mi poradili a nakonec to pomohlo. Dal jsem si antibiotika a nějaký silný prášky, po kterých jsem byl trochu mimo, veď. Vždycky tak jako 3-4 hoďky v takovém jako... Nic si nepamatoval, co jsi mi řekl. No, 3-4 hoďky v takovém útlumu. Sice ty zuby furt bolely, ale už to nějak sklidnilo, no. Takže už snad je prořezaná, je to dobrý. Ještě že ta. To jo. To bylo fakt hrozný, protože prostě byl koronavirus, jo. Začalo to tady úplně karanténa a Honzu to začalo bolet, takže jsme se úplně báli, jako co bychom dělali, jestli bychom museli jít do nějaký nemocnice nebo to. Normálně bych šel k zubařce, že jo, a to by to asi nějak prostě vyřešilo, no, buď léky, anebo by to vyndalo. Ale i jsme volali ty naší zubařce a ta má i zavřeno nějak, ne? No. Nějaký dny, nebo? Jako normálně mi vzala telefon, měla a poslala mi vlastně ten recept na ty antibiotika, ale říkala, že bere jako nejurgentnější pacienty a a mě se tam taky nechce, že jo, do nějaký nemocnice teďka, když by tam byly nějaký nakažený. No já sama. Čau, Gabi. Dobrý houpání. Dobrý houpání. My jsme nechali zase Honzu pracovat v kuchyni a šli jsme do ložnice. A budeme se tady hrát na posteli teď.
Gabinka se vyspinkala, teďko si bere Honza do péče tamhle. A já jdu ještě udělat štrůdl na víkend a chci zkusit nějaký novej. Že se smíchají jablka s pudinkem, jako jenom s tím práškem a ono se to uvaří jakoby v té šťavě z jablek. Tak snad se to povede, pak vám dám vědět. Do sportovního a jdu se zacvičit a Honza jde taky teda za chvilku. Sice nemám ráda cvičení doma, ale co se dá dělat teďko v této situaci. Včera jsem říkala, že to Love is Blind je blbý, ale dneska jsem si na to vzpomněla, úplně jsem se na to strašně chtěla koukat, zase úplně se mi to líbí, že jsem se do toho zakoukala. A Honza jí zase krabičku. A co ty na to říkáš, Honzi? Zatím nic moc, ale je to jako neuvěřitelné. Někdo jako požádá po 5 minutách o ruku, pak to zruší, blázní. Ale myslím si, že je hrozně důležitý ve vztahu i to, aby se ty dva sobě prostě líbily a aby si hlavně i voněly. To je takový, to se říká, že to je hrozně důležitý. To pyžmo, aby se jakoby sedlo. Takže tomu nevěřím, že prostě by si jenom takhle povídali a pak by spolu zůstali do konce života. Tam jezdí panenka, veď Gabi? No to je něco, tak za ní vlez. No tak za ní dolez a můžeš jí schodit. No jo. Mně už přijde, že už by Gabinka úplně chtěla lézt, ale nevím, jak s tím jakoby pomoct, nemá nějaký tipy. Teďko mě ještě Honza poprosil, jestli bych mu udělala vlasy a fousy břitvou, protože chodí často do barbershopu a teďko už to má docela dlouhý a nikam nemůže. Takže mi to jako ukáže, jak se to dělá a já to zkusím. Tak doufám, že ho nějak nefiknu, aby mu netekla krev, protože ta břitva je strašně ostrá. Honzo mě straší, že tou břitvou to je fakt nebezpečné, takže si to jdu nejdřív zkoušet na stehně tady. Počkej, nemůžeš to vůbec položit na to, ty mě řízneš prostě. Pod tím špatným úhlem mě řízneš prostě. Takže takhle ne, ale takhle. No. Ale nezajíždí až moc jako do těch hlubokých vlasů prostě. No, tak když to máme ještě dlouhý, tak to je podle nejlepší. No, ono, když se to naučíš, tak je to takový jako, nesmíš prostě udělat jenom ten pohyb do strany. Je to taková precizní pracička, co mi na tom líbí.
To jo, ale jak to uděláš jako dobře, tak prostě to úplně perfektně to. To hrozně jako tahá, nebo to je strašně divný. Vůbec nejde tak hladce, ty. Tak dívejte, tady se mi to docela povedlo, bych řekla. Takhle do té špičky a ta čára. A tady směrem dolů jsem tady Honzu docela pořezala. Tak promiň, Honze. Pohodě. Jsme tam nebudeš mít nějaký jako jizvy. Ne, to určitě ne. Tak super. Ale hezký. Jo, ukaž tam, a ze předu. Ukaž tam i ten... Jo, a ze zadu. Dokola, víš, já myslím, že to objedeš jako celý. Jo, jasně, tady jsem to taky střihal takhle do roviny. Super. Ještě tady taky se směří tady krve, tady krve. Tak na první pokus to šlo teda, ale jako... docela jsem si oddychla, že jsem tě nepodřezala. Já se to radši rychle vydezinfikovat. Tak jo. Já už se s vámi pro dnešek rozloučím. Ukázala jsem vám teda naše dva dny, jak to tak co a vypadá teď. Musím říct, že už na mě jde trošku jako depka, že jsme tady zavřen a nechodíme vůbec s Gábinkou na procházky. Když ze začátku, jako je to povolený jít na zdravotní procházku. Ale hrozně se bojíme, že i Gábinka jako není chráněna, tu roušku jí nedávám. Když jdem třeba na zahradu, protože prostě nejsme u té cesty, kde by na ní mohl někdo něco plivnout. A ještě mi hodně lidí psalo, že na ty malé děti by se ty roušky dávat neměly, aby se fakt třeba tím neudusily, nebo že to neprodejchají. A takhle jít prostě na procházku, dát přes ten kočár Gábince třeba jako plaštěnku. I tak se prostě trošku bojím a nechcem to riskovat. A je to hrozně, jak to ty lidi nedodržují, jo. Třeba tady chodí běhat nějaká holka prostě bez roušky, nebo má takový nějaký nakrčník na krku a jako občas je to vytáhne, ale chodí bez toho. Pak třeba malí děti, partička a mají to úplně blbě nasazen, že vidím, že prostě ty roušky mají pod nosem, jo, že jim to je úplně jedno. A je mi z toho jako úplně blbě. Že je tolik nezodpovědných lidí, kteří to prostě nedodržují. Prostě je nějaký zákaz, nějaký opatření kvůli tomu, aby to co nejdřív vymizelo. A prostě lidi to pořád berou na lehkou váhu a nedodržujou to. Je prostě strašně divná situace, přijdu se jako v nějakém zombie landu. Vždycky jsme se s Honzou koukali takhle na nějaký ty thrillery nebo horory o zombících a teďko jsme si říkali, že fakt si v tom připadáme, že člověk prostě se bojí i vyjít na ulici. Všichni se držte. Jsem ráda, že na mě koukáte, musíme prostě věřit, že to dobře dopadne a budu se na vás těšit u příštího videa. Mějte se krásně, čau.